Evičko, Tomáši, jak jste pojeli dnešní večer? Rodině. Rodině a uvolněně. Co to znamená? Že jsme to moc neprožívali a těšili jsme se. A že jsme tady s maminkou a se sestrou. Jsme tady s maminkou, se sestrou, s kamarádama a chceme si to užít. Evičko, popíšeš svůj outfit od A až do Z. Ono je to strašně jednoduché, protože outfit na míru vytvořil Miroslav Michal Knot, módní návrhář z Brna, a všechny doplňky jsou vlastně od něj. A nic z toho není vlastně žádná značka. Myslím si, že co se týká doplňků, jsme se vešli třeba do 2000 korun. Jak se vám Evička líbí tady v tom outfitu? Opatrně, je to chyták, tahle otázka. Mně se líbí Evička už 20 let jako v čemkoliv, takže i v tomhle outfitu se mi líbí, ale jako dneska jí to výjimečně sluší, ale to neznamená, že by jí to jindy neslušelo. Zaujaly vaše brýle, protože vy, to jsou nějaké nové brýle, tuším, jako nenosíte takovéhle brýle běžně. To jsou brýle, protože blbě vidím na blízko. A design taky záleží, nebo nezáleží? Design je, to jsou Ray-Bany z Opti Clubu, který jsme shodou okolností koupili s Evou někde na letišti jako sluneční. Já jsem si nechal tam dát dioptrický brýle. A shodnete se v otázkách módy nebo ne? Já si od ní nechávám hodně radit, protože si myslím, že Tomáš má celkově mnohem lepší vkus než já. Vlastně úplně na vše. To pravda. Já nevím, hezky si to poslouchá, ale nevím, snad jo. A v čem byste Evu naopak jako třeba nechtěl vidět? Jsou to třeba tepláky nebo vytáhaný tričko? Já jsem ji viděl v teplákách a... Mám dokonce od tebe tepláky. Já v tomhle nejsem, mně se líbí Eva jako člověk a je jedno, co má na sobě. A ty vytáhaný trička jsou většinou Tomášovo, takže... My tohle fakt jako nehrotíme. Naopak třeba Evy, v něčem se vám nelíbí, Tomáš? Mně se líbí úplně ve všem. Ale samozřejmě... Široký džíny, my myslím. Jo, široký džíny. Asi kdyby přišel ve zvonáčích, tak bych se vyděsila. A ty jsem vyřadil, takže pohoda. Moc vám děkuju.